Tak lidi, zdravím u další a zřejmě i poslední epizody na hru Crysis 2. Doufám, že jste si tuhletu sérii společně se mnou užili. Já vám moc děkuji za vaši podporu, no a pojďme na věc, hele. Jdeme najít cestu, jak se dostat dál a jdeme jich tu opět pár sestřílet. Jo, vypadá to, že proti sobě teda budeme mít opět ještě tady tyhle ty odolnější. Takže jdeme na to, pár jich tadyhle ještě bude. Tak, teďka trefit ty vzadu, sakra. No, bude to zajímavý, každopádně jsem zvědavý, jak tohle to celý dopadne. My můžeme jít dál. Ty, kolik jich tam zase leze. Tak, to máme jednoho. Druhýho. Dost možná taky, ty kráso. Tak jo, hlavně v klidu, kámo. Hlavně v klidu. Call sign Alcatraz. Please confirm line of sight targeting. We are on approach. Tak, skvělý, tady bychom to asi tak nějak měli, to vypadá. Ještě se střelit nějaký ty ostatní vzadu. A očividně se můžeme pohnout dál. Tak jo, hele, jenom bych chtěl tadyhle mít samozřejmě pořešený tyhle ty. Tyjo, sakra, oni nejdou vůbec sejmout. Počkej, já se na ně vezmu tadyhle tu druhou gunu. No, vida. Tak, skvělý. Hezky si tady přebijem. Vezmu si ty náboje, který jsem tadyhle někde viděl. A let's go, pokračujem. Kurňa. Další. A sakra, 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 tadyhle asi být už nemáme. Měli bychom se možná někde pohnout, nebo máme jít tam? Možná tam máme jít, hele, kdo ví. Já tady mám označit ty cíle, očividně. Target confirmed. Stand by. Incoming in 3, 2... Slušný. Hodně slušný. Shit, man. That was too close. That was... Tak, parádička, ještě něco označit? To já nevím, mám tady ještě něco označovat? Chviličku. Ne, Ečkem se označuje vlastně, že jo, Ečkem. Označíte zvýrazněný předměty. Mám tady ještě někoho označovat? To já fakt nevím. Tadyhle asi ne. No, těžko říct, jestli se mám posunout dál nebo ne. Z téhletý strany já se taky nic jiného neoznačím. Dobrý, no, tak já se asi zkusím přesunout opět dál. Uvidíme, jestli to bude fungovat. Mám tady jít nahoru. Dosaženo kontrolní stanoviště. Uvidíme, co tady seženem na té střeše. Jestli něco zajímavého, nějaký granáty, munice. Tak jo, hoho, už je vidím. Už je rozhodně vidím. Tak, fajn, zlikvidovali je. Tyjo, myslel jsem, že je tadyhle zlikvidujou pomocí těch letounů nebo něco a ono se očividně takhle dít asi nebude. Tak dobrý, jdeme rozporcovat my. Tak, fajn, nějaký nanokatalyzátory. A pojďte, hoši. Už jsem se nemohl dočkat. Dobrý, přebíj to. Hodíme si tadyhle nějaký ten shield. A pojďte. Jen se mi ukažte. Tak, fajn, další dva zlikvidovaní. Přebíj to, přebíj to. Výbušnej barel. A let's go. Hezky si vás tadyhle všechny podám. Tak, výborně. Parádička, munice je opět dobytá. Tak jo, ale no tak zase tohle
Zase tenhle ten sráč hnusnej. No, teďka je otázka, mají tady něco, čím bych ho mohl pořádně zlikvidovat? Nevím, jak tohle to na něho bude působit, ale můžeme to otestovat. Wow! Opatrně, hoši! Tak jo, hlavně pozor, sakra, to není dobrý. Tohle to fakt není dobrý. Tak, hledaž bychom ho teďka nalákali, jo, přímo tadyhle. Těm výbušným barelům, skvělý. Tak jo, ještě je tadyhle jeden plecháč nahoře. Tak, fajn, koukám, že si vede i nějaký posily. Dobrý, máme je, tyjo, já tady nebudu. Já tady fakt nebudu, protože očividně tadyhle jich přichází čím dál víc. Strickland, Alcatraz! What the hell just happened out there? We're reading massive seismic activity and... Sir, you're not gonna believe this. The entire park has just risen out of the ground. We're gonna need an immediate airlift and armed air support. As many aircraft as you can manage, sir. Understood, Miss Strickland. I'll do what I can. Ty kráso, takže normálně ty mimozemský stonky takhle vyzvedly ten povrch. Šílený. Transport is inbound. Six commandeered cell helicopters. It is all we have, and we are all out of time. Be advised that failing any successful resolution of this situation, the Pentagon have authorized a STRATCOM tactical nuclear strike on the Manhattan structure, effective in 20 minutes. Whatever you plan to do, get up there and do it fast. Scorpion 1, on approach. This is Scorpion 3, coming up on the plateau. Christ, look at this thing. Incredible. Rather take your chances with the nuke. This is the only shot we have. No hope in hell we're getting near that thing. Ground's too unstable to land. Atmospherics are reading off the chart. You want out? This is as close as we get. All right, Scorpion 3, drop him off. Alcatraz will shadow you as far as we can. Good luck, pal. Better you than me. Tyjo, jak je ta půda úplně propletená těma mimozemskýma stonkama, ne? To je šílený, nevím teda, jestli se tomu přímo jako má říkat stonky, ale v té hře to zaznělo, takže by to měl být oficiální název, ale je to teda pěkně šílený. Je to fakt pěkně šílený, já jsem přišel o tu gunu svoji a tu oblíbenou. Kurňa, tady mám nějaký blbosti. No, tak to je skvělý, na finální misi. Tady mám tenhle ten arzenál, jo, zatím, dobře, dobře. Budu se s tím muset spokojit, ještě tadyhle omrknu. Wow, všechno kolem, ty, už jsem myslel, že tady sletím. Hmm,
No, ale pořádně to tadyhle jako zrujnovali. Ty kráso. No tak pojďte. Už jsem se nemohl dočkat. Tak, tamhle je další hnusák. Ono, k ním by se mělo vlastně jít nějako dostat potichu. A tak takhle to asi nepůjde, když je otočenej na mě. Ne, ten by mě viděl. A mělo by jít nějako zlikvidovat, jo? I pomocí jenom rukou. Takže to bychom rozhodně jako mohli vyzkoušet. Sakra, ale vydrží toho fakt šílený množství. Už mám jenom 9 nábojů do téhletý gany. Vážně tadyhle není něco, kdybych si ty náboje dobil, asi ne, budu muset střílet tady s tímhletím. Co už, co se dá dělat, ovšem, to se mi líbí. Tak, tohle to si beru. Teďka to rozhodně trošičku obměníme, takže vezmeme tohle. A místo téhletý gany bych vzal možná tohle, nevím, jestli to takhle bude fungovat. Ale očividně asi ano. Tak, máme přebito. Doplníme granáty, doplníme munici. Tak, dokonce i nějaký C4. Fajn. Sakra, myslím si, že jsme ready. Tak, začneme to už tady kropit asi rovnou z vrchu. Tak, jak to lítá, hoši, jak to lítá. Ale no tak, zase tenhle ten. Tak, usmaž ho. Dobrý no, vypadá to, že jako jeden zásobník nebude stačit. Asi 1,5 cca. Dobře, dobře, no, spíš 1 3/4. Fajn, to jsme tadyhle zase vypotřebovali docela dost munice, už tady nikoho dalšího nevidím. Takže to tady asi rovnou doplníme a pokračujeme. Tak, otázka je... Jo, tamhle už je další, chci ještě tady něco upgradeovat z toho? Asi ne, myslím si, že jsme ready. Takhle nám to stačí bohatě. Tak jo, už to začíná. Kurňa, nevím, jestli bych se neměl zneviditelnit. Tadyhle bych se měl někde zašít. No, nejhorší je, že oni nepadnou tam ti hnedka. Oni vydrží strašně moc. Tak jo, tím bych je mohl trošičku pokosit. Nice. To by bylo, ještě jeden by se měl nacházet někde tadyhle. To je zase tadyhle ten odolnější. Jo, takhle, my když jim prostě střílíme do té masky nebo něco, no tak padnou rozhodně rychleji, o dost. Takže toho musíme využít, jsem jako fakt rád, že jsem to takhle zjistil ke konci hry. No tak, kurňa, konečně. Jo jo, to jim pak prostě zničíte ten armor a jsou v koncích. Stejně tak to platí zřejmě i u tady tohle. To nevím, kde jsem sakra hodil. A teďka to šlo přímo do něj, ty kráso. Dobře jsem ho jako zrujnoval. Tak, hele, mám to za tebe pálit, nebo ještě počkáme? Ještě počkáme, co? Ty si ještě tadyhle přivedeš tyhle ty svý posily. Tak jo, jen pojďte. Další je... Už jsem chtěl říct likvidovaný, ale asi není. Jo, ten hnusák už jde ke mně. Tak, fajn, skvělý. Chviličku počkat, tady už mám jenom 8 nábojů, parádička. No, konečně. Tak, fajn, to už by si měl být taky jako co nevidět zlikvidovaný, ty nahoře. Kurňa, ti mají odolnost. Tak, a ještě tadyhle ten obyčejný zmetek, ten už půjde lehce. Fajn, fajn, fajn. Tak, rychle to tadyhle doládovat, tu munici. Párkrát se tady ještě projdem. Já nevím, kde se ještě nachází. Možná někde, jo, ještě tenhle tu je, kurňa. Hele, nevykašleme se na něj? Možná bychom se na něho mohli vykašlat a vypadnout odsud. Rovnou jít dál, ale to nevím, jestli půjde. Ne, tam je asi někde cesta skrz ně. Tak počkat, já se dám neviditelnost. Ty krása.
krásov, kolik jich tam zase je. A zkusím to tadyhle normálně proběhnout a nechat je vzadu. Vidíme, jestli si pro mě dojdou. Jenže... Mám ještě v cestě tyhle ty. Dobrý, dobrý, ale ušetřil jsem nějakou munici tam na něch, si myslím. Což je důležitý. Otázka je, jestli mě hra pustí dál takhle, když jsem je tam nechal. Ale hoši, na vás taky dojde, nebojte se, na vás taky dojde. Tak, munice. Listen, Alcatraz, we don't have much time. Whatever you did back there in the hive, do it again. Good luck, man. No, to je dobrá šílenost. Tak, fajn, a začneme. Jo, tak tady si ještě jako pořádně užijeme, něco mi to říká. Chviličku, chviličku. Tak jo, užívej. Protože já s tebou tadyhle budu mít očividně ještě problémy. Sakra, no tak, vypadni. Tak, dobrý, dobrý. Napereme mu tam ještě nějakou dávku do ksichtu, ještě není mrtvej. Ty už by měl být, ale... Už by měl být tuhej, kurňa. Dostalo ho to? Nedostalo. Tak to je skvělý. Tak, tohle to máme přebitý, tohle taky, potřebuji ještě tu pušku. Nějaký náboje nebo něco? Asi ne, Sakra, kde teď zmizel? Co to bylo zase? Tady je odstřelovačka. By měl být někde tady hnedka. To je zase tenhle ten hnusák vzadu. Dobrý, tomu jsem už sestřel tu helmu. Nevím, kdo mě střílí ze zadu. To je množství tady, ale... No, konečně jsem sejmul toho... Wow, dalo by se říct hlavního. No, takhle, vyzkoušíme asi tu. Vyzkoušíme tu odstřelovačku. Když už teda tady leží, jenom nevím, kde je, sakra, ona je tady, jo, takhle, tadyhle je postavená. Dobrý, ale nejdřív. Na přivítanou jeden granát. Tak, fajn, společně s ještě jednou raketkou. No pojď. Tyjo, kde jsem to vpálil, tu raketu, nevím, ale pustíme mu tam ještě jednu. Tak, dobrý, dobrý, chviličku se schováme, vezmeme tu odstřelovačku. Tak, skvělý, a tenhle ten je dole. Já si dojdu ještě pro ty zásoby těch raket. Jestli to teda jako můžu vzít? Může to vzít, sakra? Nevím, očividně to úplně moc brát nemůžeme. Tak, jo, hoši, kde jste? Už to tadyhle mám pro vás hezky připravený. Sakra, na kolik to je nábojů? Ještě máme 6. Ještě máme 6 nábojů. Jo, tohle by šlo. Tyjo, za to tenhle ten je odolný neskutečně. Sakra, mám všechno vybitý nebo co? Nice. Tak, dobrý, přebíto. Sakra, to není možný, jakou mají výdrž. Dobrý, vyhodíme to odstřelovačku, vezmeme si tadyhle normálně klasicky nějakou tu útočnou pušku, C4, superkob nechci, tak munici, to je samozřejmě taky nutný a myslím si, že se zase můžeme pohnout. Tak jo, tady je to teda vystřílený, tak nějak, zhruba, potřebujeme ještě tamhle, kdo to po nás šije? Tamhle nějací hnusáci, fajn. Tak, tohle to jsou ti klasičtí, což by jako nemuselo dělat úplně tak velký problémy. Paráda. Sakra, tady nevyskočím. Plus do mě ještě šijou možná z druhé strany. Tak, dobrý, teďka bych měl mít energie na ten výskok. A ještě bych tady sporcoval... Teda rozporcoval jednoho navíc, počkat, ještě tady toho sakra bych měl dorazit. To není možný zase.
Tyjo, dva zásobníky a nic? To je fakt šílený někdy. Tak jo. Let's go, to by byl první. Tak, můžu se tady zase rozhlídnout. A rychle seš. Tak, kdyby si mě tam ještě byl schopný odstřelovat vzadu. Nice. Další vyřešené, já si budu muset vzít teďka asi tuhle tu gunu. A pokračujeme. Pokračujeme dál. Tak, ještě nějaký jotarhel jsem je mohl vystřílet tímhle, vidím. Dívejte se na to, ještě tadyhle nějaká C4 munice. Munici si vezmu. Já jsem je mohl sestřílet tímhle, že jo. Jsou už příště. Tak, munici jsme vyprázdnili, myslím si, že tady máme tak nějak všechno. A jdeme dál. No tak, skoč to nahoru. Skoč to nahoru. Dobrý, další hnusáci tamhle. Neviditelnost. Jeden dole. Tenhle ten taky bude celkem jednoduchý asi. Jo, zlikvidovaný. No time to stay and fight, man. You gotta get back in there. No, a tadyhle to bude, hádám, asi taky pořádná sranda. Tak, pojďte, hoši. Oh, kurňa, kde mám ten, kde mám něco silnějšího? Jo, přesně tohle. Tak, fajn, naláduj tam ten zásobník. Armor. Paráda. Tak, tobě tadyhle taky opravíme ksicht. Sakra, sakra. To není dobrý. Tak opět si zapneme tu neviditelnost. Jo, to není možný. Tak, nabíj to tam. A počkat, tadyhle už nemáme raketu. Nevím, ale už tady jde někdo na návštěvu, takže na to asi nebude ani čas. Ty kráso. Co s tebou mám dělat? Skvělý. Tak, přelezeme to tadyhle. Tady to bude asi, hádám, taky pořádná sranda. Dobře. Ale víš co? Možná bych tam mohl... No, na tebe to nepotřebuju, spíš na toho vzadu. Potřebuju tohle. Tak, fajn, ještě nějaký granát dozadu. Sakra, sakra. To je zase šílený tohle. Tak, fajn, hlavně do toho ksichtu mu namířit. Dobrý, musíme být trošku zneviditelnění. Tak, hádám, že tadyhle to bude taky zase pořádná sranda. Tak, fajn, chviličku, chviličku, ještě hledám tohle. No, vida. Tak, parádička, máme přebyto, jenže tam už ani nemáme ty, sakra, nemáme munici. Vidím, že tadyhle by se možná ještě mohlo něco najít, tohle ale do klasických pušek. Tak, fajn, sakra, ještě ty jsi mi tady chyběl, no. Ty jsi mi tady vážně chyběl. Nevím, jestli mám se střelit nebo se na něho vykašlat. Očividně, ale tadyhle na ně se nevykašlem. Ty budeme muset sejmout. A nebo tadyhle zase zkusit utíct. Tak, chviličku, do tohle, tohle to potřebuju. Sakra. No tak, vypadni, vypadni odsud. Lake, man. There's no other way through. You gotta jump down there.
Tyjo, to je fakt šílený, kolik jich tam je. Dobře, teďka jenom, jak se dostanu dál. Tadyhle to budu muset asi přelíst po tomhle. Nevím, můžeme to vyzkoušet, ale asi... Ne, tadyhle to nejde. Kurňa, tak jak já se dostanu dál? Teď jsem vystřílel zase jeden zásobník. Nebo možná půlku, já nevím, jestli mám jít tou rourou. Aha, já mám jít tadyhle, vnitřkem. Chápu. Tak, parádička, hele, tohle to se asi vyměníme za to. Nasadíme tomu nějaký mířidla, počkat, nevím, čím se to upravovalo, tadyhle. A můžeme pokračovat. Tyjo, co je zase tohle? Wow. No, očividně to bude taky hodně zajímavý. Tak, přebíj to. Tadyhle budeme muset sejmout tyhle ty zmetky. Tak, dobrý, no, akorát oni budou tadyhle všude kolem. Ty kráso. Tohle bude zábava. Tak jo, když vy, tak i já. Nějaká ta neviditelnost. Ale vydrží toho úplně šíleně. No, tohle to bude vážně solidní nepřítel. Oni jsou tři. Tak jo, hoši. Nebo kolik jich je? No, očividně hodně. Tak, ještě nějaký nejdy. Tohle máme přebitý. Jo, mi přijde, že vůbec nejdou. No, konečně. Jdou rozstřelit, ale vydrží toho neúplně šíleně moc. Tak jo, tadyhle máme druhýho. Ten ještě nedostal ani tolik, kolik by potřeboval. Tak, kurňa, běžte už dolů. No, jasný, že jo. Skvělý. Tak jo, ještě mám tady tuhletu zbraň. Tak, uvidíme, co to s něma udělá. Dáme si armor. No, konečně. Tak, další vyřazený. Teďka ještě ten poslední. Extrém. Čistý extrém tohle. No, vypadá to, že se tadyhle pěkně vyvinuli. Nusáci jedni. Tyhle, ještě tohleto nahoře. Měli bychom ho dostat. Tak, parádička. Wow. Tak jo, režim zbroje. Tak tohle to je šílený. Wow. Takový množství energie. Tak jo, no tak. Pohni se, to dokážeš. Jdeme na to.
Hey, dead man. Some trip, huh? Thought I'd gone? Well, I thought so too. But the suit, man. Hargreave was right. The suit changes all the rules. They got inside me. The Seth, they got inside. I had to break the link to the suit, or lose control for good. And you, you were there, in front of me, dying in front of me. Man, I had to take the chance, give you the chance to finish what I started. It was our only hope. Look at that. Not just New York, not just Lingshan. See? The Sept have been around forever, man. And they built everywhere. Everywhere. Here today, but this thing isn't even close to over. You and me, Marine, we don't get to die just yet. We gotta go back. Back where we're needed. Am I reaching the Force Recon Marine just recovered at Central Park? Beware of Jacob Hargreave's nanoshell? Wait. I'm adjusting the feed. Allow me to introduce myself. Karl Ernst Asch, at your service. And you are? They call me Prophet. No tak jo lidi, tohle byl titul s názvem Crysis 2. Já doufám, že vás tato série bavila a užili jste si ji společně se mnou. Děkuji vám samozřejmě za vaši podporu, moc si to vážím. A co se týče mýho názoru na hru, tak rozhodně super. Skvěle jsem se bavil, hra měla parádní tempo od začátku do konce, byl tady zajímavě zpracovaný gunplay, jo, dost dobrý. Kdybych měl říct, jestli mě bavil více první díl nebo ten druhý, tak na to asi nedokážu jednoznačně odpovědět, protože každý má něco. Jeden je lepší v jedné věci, ten druhý zase v jinačí, takže tady fakt nevím. Co ale vím, tak že pokud vás tento typ her baví, tak si s největší pravděpodobností užijete i Crysis 2. A já tento kousek můžu jedině doporučit. No tak jo. Děkuji ještě jednou všem, co sledovali, a to už bude k této sérii kompletně vše. Takže už zbývá řízeně jiné. Tak lidi, čaute!